Tak a pojďme si to samé ukázat zase i pro Linux. Takže zase mám tady staré artefakty, potřebuji to aktualizovat. A jsem na Linuxu, jak to udělám? Úplně jednoduše. Zase kliknu na tohle a začne se mi to stávat. Takže pravým kopírovat adresu odkazu, tak vypnu server, ls, jo, jsem tady v Alpine, takže dám rm _r Alpine, tak, je to smazáno, už to tu není. Tak, mám skopíruji si to ještě jednou pro jistotu, kopírovat adresu odkazu, dám v get a dám tam ten odkaz, enter, to mi stáhne a můžu si najít na doc k daný EU a tak tohle připíšu na Debian 10, samozřejmě je to úplně to stejné, jak jsme to instalovali, popřípadně odkaz v popisku nebo v učebnici a budou mě zajímat tady ty tři řádky, jo, nebo ty tři řádky najdete taky v učebnici. Tak, takže jak dám ls, tak momentálně tu mám ten soubor. Tak, já si dám pravým, vložit, se mi rozbalí, jo, už vím, že tu je ten Alpine a ten starý si teda smažu, takže enter, si dám tak, jo, už tu není, je to Alpine, run sh, server data a tx data. Tak, zase spustím server bash, run.sh, enter, server se mi spouští, tx by měl najet, přihlásím se znova, continue, jo, a mám to tu 6683 a už to není žádná tabulka, takže to mám aktualizované. Když já se teďka podívám na File Server Artifacts, ale tentokrát pro Linux, tak nejnovější je 6798. Takže kdybych chtěl úplně nejnovější, tak zase pravým, kopírovat adresu odkazu, do terminálu, vypnu server, dám rm, r Alpine, dám vget, dám tam ten odkaz, enter, to se mi stáhne, zase si skopíruji ty tři řádky, vložím je tam, OK, rozbalí se to Alpine, tady smažu, není to, tu dám bash, run.sh, enter, spouští se mi server, ten mi zase vyhodí, takže já se znovu přihlásím a mám tu 6798, takže to sedí. Takže mám aktuálně nejnovější verzi artefaktu. Jo? Takže úplně jednoduše, nehledejte v tom nic složitého. Samozřejmě, kdyby byl nějaký problém, tak zase komentáře, popřípadě ten Discord, kde se na to můžeme podívat, se dá problém. Jo, takže jednoduché jak facka.